Halo, halo. Krásného 1. prosince vám všem přeji. Máme tady 1. prosincový den a já vás vítám v naší úvodní kavárně tohoto měsíce. Tak počkám, jestli se ke mně někdo přihlásí tady v naší facebookové skupince a půjdeme na to. Protože já bych hned na začátku vám ještě jednou chtěla z celého srdce moc a moc poděkovat za ten přenádherný a výjimečný měsíc listopad. Já bych chtěla poděkovat každé jedné z vás, která jste podpořila náš tým vaší objednávkou, každému jednomu lídrovi, který přivedl novou dámu do našeho týmu. To znamená, že se podělil o VIP členství, které sám má, a ukázal ho nějaké další ženě dál a potěšil jí. A chtěla bych poděkovat i vám, které používáte přípravky s láskou ve vaší koupelně, ve vaší rodině. A je to pro vás kouzelný obchůdek, kde nakupujete dárky pro vaše blízké. A i vám, které si k nám chodíte pro dobrou energii, pro hezké slovo, pro příjemné zážitky na dámský klub nebo i na kurzy líčení nebo péče o pleť. Takže ještě jednou vám moc děkuju za ten přenádherný rekord, který jsme měli, 236 basiců a tolik radosti, které jsme v měsíci listopadu pozdíleli. Moc si toho vážím a opravdu je to pro mě nesmírná čest mít tak přenádhernou skupinu žen, jakou jste právě vy. A máme tady 1. prosinec, máme tady nový měsíc a je toho opravdu spoustu, co ten měsíc pro nás přichystal. Je poslední, budeme bilancovat, končí nám rok 2022, takže budeme moct sečíst, co se nám povedlo a co se nám nepovedlo, a co jsme si předsevzali, co jsme splnili, ale nebuďte na sebe příliš přísné. Ohlédněte se spíš za tím, co vám právě tu radost udělalo, za tím, co se podařilo, a otevřte si do nového roku ten úplně nový čistý list a jděte do něj právě s tou dobrou a příjemnou energií. A co se nepodařilo, to nechme za sebou a pojďme se na to vrhnout třeba zrovna v tom příštím roce. A co si pro nás připravila naše firma na tento měsíc, a to už tady mám pro vás nachystané. Krásnými produkty měsíce jsou přípravky dekorativní kosmetiky. A je to samozřejmě i na snadě, protože začíná období večírků, začínají nám party, začínají nám takové ty sedánky a dýchánky vánoční slavnostní, kdy se určitě budete chtět hezky nalíčit, hezky obléknout, zkrátka vypadat slavnostně. A já tady mám hned jako první produkt měsíce balíček dekorativní kosmetiky, který je krásně už přímo nachystán v magnetické paletce, v magnetické kazetce Perfect Palette. A obsahuje tvářenku Shy Blush a obsahuje tři překrásné stíny. Ty odstíny mají název Gold Status, Mahagony a Rose Gold. A všechny tři patří mezi mé oblíbené a já s nimi jsem i dnes nalíčená. Mám je sama i ve své osobní paletce, kterou používám. A jak vidíte, je to ideální balíček do kabelky, protože má i mini štěteček právě na tu tvářenku a má i rovnou dva aplikátory právě na ty zmíněné stíny. Tato krásná paletka, už takto osazená, ono vám to ale přijde samozřejmě v těch blístříkách, vy si to tam pak už takhle krásně vyskládáte, jako jsem to tady já právě vyskládala pro vás, abyste to viděli. Tak vlastně ten balíček obsahuje to, co jsme si tady všechno ukázali a jeho cena je 1489 korun. A vlastně součástí toho balíčku jsou právě ty tři zmíněné stíny, a jsou tam ty aplikátory a zdarma tam máte právě ten štěteček na tvářenku spolu s tou tvářenkou Shy Blush.
A už při minimální objednávce platíte za tento krásný balíček 968 korun, ale protože vy se spíše pohybujete kolem té 40% slevy od třech basiců výše, tak už ho máte za úžasných 893 korun. No a nováčci, kteří jsou tu s námi krátce, nebo v rámci 90 dní, a nebo tohoto měsíce nováčci, tak ty už ho mají za 745 korun. Tak to je za mě takový určitě must have, který já bych si do toho košíčku vložila. Potom se mi moc líbí to, že pokračujeme vlastně v maskování a že zelenou dostaly i tyto mini masky. Jedno balení mini masek a druhé získáváte zcela zdarma. Jednak jsou to opět krásné krabičky, které se dají i vlastně otevírat z boku, ale já, abych nepoškodila to balení, tak vám ukážu takhle krásně. Je vyndané z krabičky tím standardním způsobem a máte tam mini masku, právě hydratační gelovou lenošku a čistící uhlíkovou, naše vlastně top bestsellery. Jedna hydratační, druhá čistící, za mě must have do každé koupelny. Každá žena by měla mít jednu čistící a jednu hydratační. A jsou to i úžasné typy na dárky, protože můžete je rozdělit. Můžete ženě se smíšenou pletí darovat tu čistící masku a tu gelovou zase naopak ženě se suchou pletí. A nebo právě už tu kombinaci obou dvou, té krásné růžové krabičce, kterou můžete už jenom přivázat mašličkou, protože sama o sobě dělá velkou parádu. A ty masky se samozřejmě dají hezky zkombinovat. To znamená, že pokud by vás ta černá příliš stahovala, tak vy si do ní dáte trošku té hydratační gelové a zároveň se vám ta pokožka hezky zhydratuje. Takže to je balíček, který vlastně má cenu 690 korun, ale jeho skutečná hodnota je 1380. A při té průměrné 3 basicové objednávce a při 40% slevě vy máte tyto dva balíčky za 414 korun. Takže 207 korun vychází jedna ta krabička, tudíž jedna maska na 100 korun, což je úplně neuvěřitelné a úžasné. A samozřejmě nováčci s 50 to mají nejlepší, protože ty to vychází na 345 korun. Obě dvě ty krabičky takhle dohromady. Takže to si myslím, že je taky určitě něco, co stojí za pozornost. Jinak nám pořád běží akce na naše úžasné přesýpací hodiny. Já jsem si je dneska nevzala dolů, tak, ale sáhnu si pro ně, abyste je viděli. Já už jsem vám je ukazovala v minulé kavárně. A to znamená, že když vy si objednáváte dvě jakékoliv masky, tak tam máte dárek tyto skleněné přesýpací hodiny, které sypou růžový písek 20 minut a je to přesně ten právě váš pravý čas na masky. Tak, zůstávají nám v akci i úžasné vánoční balíčky, takže ty rozhodně nepřehlédněte. A podívejte se jak do letáčku, do skupinky, tak i do časopisu Applaus, protože tam si určitě vybere každá jedna z vás krásný zvýhodněný balíček. A pojďme se podívat už na vaše dárky. Tak, a já musím zmínit určitě na prvním místě VIP bonus. A VIP bonus je na tento měsíc odličovač očí spolu s mini mikrodermální sadou plus. Takže zase krásné dva přípravky. Odličovač očí, hodnota 590 korun. A krásná mini mikrodermální sada, ať už na cestování, a nebo pro ty, které ještě neznáte, na vyzkoušení. A ta mini mikrodermální sada plus je vlastně ten abrazivní peeling a sérum na stažení pórů. Takže zase něco, co nám tu pleť krásně pročistí, vyhladí, rozjasní a to sérum nám viditelně postahuje pory, takže už nebudou tak otevřené, nebudou tak viditelné a ta pleť bude celkově krásně jemná. A toto je dárek, který získáváte zcela zdarma, pokud jste objednali minulý měsíc, to znamená v listopadu, a podáte objednávku i tento měsíc, byť i v té minimální hodnotě 1,5 basicu. Takže to se na vás těší, tento krásný dáreček. Pojďme se podívat dál.
od 4 Basiců. Máme zase nádherný dárek od firmy a dostáváte ho opět zcela zdarma. A jako první půjdou tyto krásné batůžky. Tak, je to batůžek na záda. Má vepředu kapsičku, do které se dá potom celý složit, takže ho můžete mít i někde při sobě jako takový záložní batůžek, když potřebujete někde něco přidat. Vevnitř je světle růžový, je velice prostorný, takže ať už pro děti, na kroužky nebo na výlety, takže můžete ho potom takhle hezky do té kapsičky schovnout. Poskládat. A můžete ho mít i třeba někde v autě jako takovou příruční taštičku, příruční a zavazadlo, které prostě zkrátka využijete, když zjistíte, že potřebujete ještě nějaký další úložný prostor. Tak, od 4 Basiců jako dárek ke každé objednávce zdarma. Až nebudou tyto batušky, tak bude firma posílat druhý dárek a ten je také velice krásný a je to naše růžová čelenka na maskování. Je to ta hebonka a fluffy šedá. Tak, škoda, že nevidíte, necítíte její hebkost, ale možná některé z vás už ji doma máte. Je to takový praktický pomocník právě, když si dáváte pleťové masky. A k ní ještě přijde toto úžasné růžové silikonové srdíčko. A to je skvělý pomocník při čištění štětců. To znamená, že si jednou za týden pereme štětce, vezmu štětec, dám tekuté mýdlo, dám ideálně teplou vodu a vlastně vyperu ten štětec na té podložce. Krásně nám pomůže zbavit se všech nečistot ze štětců, ať už pudry, make-upy, stíny, tvářenky a tak dále. Takže funguje to tak, že vy si dáte ručku do toho srdíčka, vezmete si štětec a takhle vlastně krásně čistíte. Buď v umyvadýlku s teplou vodou nebo pod tekoucí vodou, záleží, jak hodně znečištěný máte ten štětec, jestli to stačí jenom propláchnout v mýdlové vodě, a nebo jestli potřebujete se zbavit většího nánosu. Takže to je taky krásný pomocník a bude to vlastně druhý dárek, který bude odesílán poté, co už nebude ten batůžek ke 4 Basicům. Tak, v rámci našeho týmu máme otevřenou ne tombolu, ale adventní kalendář. Už ho máte ve skupině, tak si ho dobře prohlédněte, protože jsem vám tam vložila i krásné video s fotografiemi jednotlivých dárků, jednotlivých okének. A vy si tyto okénka můžete vybírat u objednávek od 2 Basiců. To znamená, uděláte si 2 Basicovou objednávku a napíšete mi, které číslo jste si vybrali a dárek je váš. Pokud si objednáte od 5 Basiců, vyberte si 2 okénka, od 8 Basiců 3 okénka a protože tu mám i dámy, které objednávají 10 Basicové objednávky a více, tak vy si otevřete, milé dámy, 4 okénka a vyberte si 4 dárky. A nebojte se, když ty dárečky vyčerpáme, tak určitě otevřu ještě další okénka a doplním ten adventní kalendář, aby se na každou jednu z vás dostalo. A adventní kalendář budeme mít od 1., to znamená ode dneška, do 15. prosince. A já vám řeknu, holky, proč do 15. prosince. Protože nám se poštěstilo a 17. prosince odletím s celou rodinou na celé svátky do zahraničí, do našeho druhého domova, do Spojených států, kde jsme spolu s dětmi strávili krásných dlouhých 6 let a máme tam ještě vazby, děti tam mají kmotry a byl to vždycky náš sen a jednou tam na ty Vánoce s nimi zůstat a oslavit je tam. Ale bylo to vždycky tak, že jsme na ty Vánoce právě letěli sem domů do Čech za tou naší rodinou, která je tady.
ale protože teď i díky covidu jsme se vlastně dlouho neviděli a byli jsme na návštěvě pouze letos o prázdninách v létě, tak jsme se rozhodli, že letošní svátky strávíme tam a 17. prosince odletíme a budeme mít Vánoce právě tam. Takže z toho důvodu, abych vám všechny dárečky mohla zavčasu ještě oddistribuovat, tak a eventuálně doplnit, tak děkuju, že budete respektovat, že si vaše objednávky vybavíte do 15. prosince. Že to tak věřím bude v pořádku, protože i směrem k Vánocům ta doprava si myslím, že kolem toho 15. prosince bude už nejzazší termín, aby vám zase došly třeba právě do Vánoc, do toho štědrého dne. Takže těším se na první z vás, které si budou vybírat. A co se týká zase firemních dárečků, tak od dvou basiců tam máme přenádherný zlatý hrneček s talířkem ve tvaru hvězdice a ten by si do té vaší dvojbasicové a více objednávky můžete přidat, to je takový dobrovolný bonus, záleží to na vás, za zvýhodněnou cenu za 220 korun. Ale ten hrneček s tím podšálkem je opravdu přenádherný, takže já věřím, že si jimi uděláte radost, protože i ta cena je velice příznivá. A také to platí nyní od 1. prosince do vyprodání zásob. A můžete si přidat za každé dva basicy. To znamená, pokud byste chtěli mít celý set, to znamená 6 hrnečků, 6 podšálků, tak vám na to bude potřeba objednávka v hodnotě 12 basiců. Ale je to opravdu krásný a luxusní dárek a myslím si, že i kdybyste objednali si jenom ten jeden pro sebe pro radost a nebo zase z něj vytvořili přenádherný dárek, protože do toho hrnečku můžete udělat krásné aranžmá nějakého přípravku, zabalit do celofánového pytlíčku a bude to vypadat zase nádherně a budete mít překrásný dárek. Takže to je to, co se týká našich bonusů. Určitě bych chtěla pokračovat ještě v měsíci v prosinci v podpoře prodeje charitativních srdíčkových hrtěnek. A prosila jsem vás, abyste mi napsali pod poslední příspěvek s hrtěnkami, kdo jste si ji přidal do objednávky, abych mohla vylosovat dnes čelenku a rukavičky zimní sadu, která tady na jednu z vás už čeká a těší se, ale pod ten příspěvek jste se mi, nebo se mi napsala jenom jedna jediná dáma, Dášenka Jáklová. Ale já vím, že ty rtěnky jste si přidávali i vy ostatní a že vás nebylo málo. Takže já ještě zkusím jednu tuto výzvu, jestli byste se mi tam pod ten letáček napsali, protože jinak to pro mě znamená, že já budu muset jít do každé jedné objednávky, která byla v měsíci listopadu, každou tu jednu objednávku rozkliknout a hledat, kdo si přidal, nebo jestli je v ní přidaná ta zrovna srdíčková rtěnka, abych vás mohla do toho losování zařadit. A protože jsme měli těch objednávek, řekla bych, kolem 50, tak to bude opravdu mravenčí práce. Takže bych vás tímto ještě jednou chtěla vyzvat a poprosit, abyste toto udělali a pomohli mi tím. A já tak mohla vylosovat právě ten překrásný zimní set. A jinak na měsíc prosinec vás ještě vyzvu, aby kdo jste zatím třeba tuto akci nevyužil, nemáte ještě doma srdíčkovou rtěnku, protože jsou nádherné, já zrovna tu jednu mám na svírtech, je to odstín, Courage Pink a je to ta růžovoučka a aby jsme ještě podpořili Be Charity a abychom ještě pozbírali korunky zase na nějaký krásný další koutek pro děti v našich nemocnicích, aby měli nějaké zase to místečko, kam se uchýlit, ať už s rodičemi, když za nimi přijdou, a nebo aby tam mohli trávit čas mimo ten svůj nemocniční pokoj. A protože jsme v tom zimním období, tak čelenku s rukavičkami už jsme měli v listopadu a já tady mám tohoto krásného kulíška
a dávám do losování na prosinec tohoto krásného růžového kulíška. Takže kdo z vás si přidá do objednávky v prosinci alespoň jednu srdíčkovou rtěnku a podpoří tuto nadaci, tak půjde do losování o tohoto krásného zimního kulíška s bambulkou. A je opravdu úžasný, vevnitř má krásnou takovou tu heboučkou, měkkou látku a tkaninu. Takže vy, když si oblečete tohoto kulíška, tak nejenom, že bude slušivý, že budete vypadat krásně, ale i vás nádherně zahřeje a je zkrátka heboučký a velice měkký a příjemný na nošení. Takže už se dneska těším, která z vás ho vyhraje. Ale napište mi prosím vždycky pod ten letáček, kdo jste si tam tu rtěnečku dával. Tak a pojďme se podívat na termíny. Vemte si diáře do ručky a už víme, že zítra nás čeká úžasný gala večer v restauraci Bonté s večeří s krásným bohatým programem a je vás nahlášených 18 a já se na vás moc těším, že toto bude opravdu náš výjimečný speciální večer. Tak 6. v úterý bude kurz rozšířené péče o pleť a tady se všichni směle nahlašujte, kdo byste chtěli přijít do salonku od 17 hodin. Kurz rozšířené péče o pleť, to je, že si vyzkoušíme a naučíme se používat přesně na typ vaší pleti peelingy, masky, doplňková séra, super séra. A zkrátka budete vědět, jak na vaši pleť, aby byla nejenom krásná, ale i zdravá. 8. ve čtvrtek je kurz líčení v salonku. Tam se klidně napište, kdo byste měl zájem, ale já bych vás napsala jako náhradníky, protože tento kurz už je v tuto chvíli plně obsazený, ale víte, jak to bývá, nemoci nám řádí, takže v případě, že by se někdo odhlásil, tak já bych určitě dávala vědět, že můžete jít. A pozor, pro všechny do diáře 9. prosince v pátek od 17 hodin v kavárně Atrium náš vánoční dámský klub. Takže holky, moc se na vás těším a já věřím, že přijdete úplně všechny, protože tam budu mít pro vás všechny dárečky. Všechny dárečky, přijďte si je vyzvednout, protože nebudu je převádět do příštího roku. Musím říct, že tady mám spoustu, ale opravdu spoustu nevyzvednutých dárečků a ani moje pracovna, ani náš dům, ani salonek nejsou bohužel nafukovací. Takže nevyzvednuté dárky, dám tam asi nějakou deadline, řekla bych do konce ledna a potom půjdou zpátky do tady dárečku a depozitáře potom dál k dispozici. Protože opravdu tady mám police s dárky nachystanými, zabalenými s vašimi jmény a už to bohužel tady nemám kam dávat. Takže na dámský klub vždycky nesu všechny dárečky pro vás, ať už z losování, z tombol, ze všeho. A dámy, které přijdou, tak si je samozřejmě odnesou, ale spousta dám nepřijde, nevyzvedne si dáreček. A i když potom píšu, že ten dáreček tady je, tak bohužel ani do salonku třeba nepřijdete, nenapíšete, že byste se stavili. Takže tady leží některé už opravdu dlouho, i třeba rok a více. Tak, 10.12. ples NSD v Olomouci v NH hotelu. Holky, překrásný ples s nádhernou tombolou, s nádherným programem. Tombola s cenami v hodnotě 20 tisíc, 10 tisíc, jízdy historickými limuzínami od cestovních kanceláří, krásné dárečky, úžasná hudba, kapela. Takže pokud byste měli někdo zájem ještě na tento ples jít a je možnost i s ubytováním, samozřejmě to i s večeří, tak mi dejte vědět. Vstupenka s ubytováním, s tímto programem z večeří je za 2200 korun, ale je to i právě s tím noclehem a se snídaní následný den. Takže je to vlastně všechno komplet, včetně té vstupenky,
i noclehu v luxusním NH hotelu i následně snídaně. Takže ta cena je velice příznivá, je to úplně úžasná cena, protože já jsem se dívala na ceník NH hotelu a cena za ubytování na jednu noc se snídaní je tam 2700 korun. A tady máme za 2200 ples, včetně ubytování a ještě snídaně a ještě té plesové večeře a programu bohatého. Tak, já jedu, takže pokud byste chtěli, tak určitě mi dejte vědět a pojďte také. Myslím si, že jede i Toníčka, Evička Krátká, jede s manželem, ještě někdo je tam od nás nahlášený, ale vím, že lístky ještě jsou, tak toho využijte a pojďte si užít a zažít krásný zážitek. A otočte si i do nového diáře nebo do kalendáře a napište někde bokem, že 9. ledna bude produktová akademie v Praze a 12. ledna, holky, 12. ledna už mám termín na novoroční dámský klub, protože my budeme ve státech do 6. 6. přiletíme zpátky na Tři krále, takže už jsem si zarezervovala dámský klub na 12. ledna, nás čekají novinky, takže já nebudu moc otálet příliš dlouho a už budu je vám chtět ukázat, budu se s vámi o to všechno chtět podělit. Takže 12. si zapište, že si uděláme dámský klub zase tradiční od 17 hodin v kavárně Atrium, ale bude to ten novoroční, takže taky určitě ještě bude slavnostní. Tak a já si myslím, že to je z dnešní úvodní kavárny všechno. Mám-li to shrnout, tak nejdůležitější je, abyste prošli časopis Applaus, podívali se na produkty měsíce a určitě nevynechali tu kouzelnou kazetku s tou dekorativou, protože ty barvy jsou tam naprosto skvostné. Mám je dneska na sobě, jak už jsem říkala na začátku. Abyste nevynechali a neušla vám ta akce 1+1 na minimasky. A určitě i nezapomeňte ještě podpořit Bee Charity a dětičky v nemocnicích. A kavárnu určitě uzavřeme jako již tradičně losováním, pětkrát překvapení. A to znamená, že dámy, které v měsíci listopadu podali svou objednávku v hodnotě 3 basiců až 4,99, tak jsou v této krabičce. A já tady mám 5 dárků ubrousky pohlcující masnotu, které jsou úžasné a budou se vám teď hodit, když půjdete na nějakoukoliv akci a budete mít malou kabelku. Nemusíte táhnout žádný pudr, žádnou kosmetickou taštičku, protože tyhle papírky vystrčíte i do zadní kapsy kalhot nebo kabelky takového toho psaníčka. Nebudou vám nikde zavazet, ale perfektně si můžete upravit váš make-up. Pouze přikládáte, ono to vlastně zbaví lesku, oceje, když budete někde v pohybu, trsat, tančit, tak vlastně oceje to ten pot, oceje to ten mas, ale vůbec nic to neudělá s vaším make-upem. Váš make-up bude vypadat stále dokonale. Potom tady mám tekutou černou linku ve fixce, je voděodolná, tak ji mám dneska na očích, já ji mám moc ráda, ráda ji používám. Mám tady tušku na oči Deep Brown, tu krásnou měkonkou, se kterou se učíme na kurzu líčení. Mám tady pomocníka na maskování, je to měkká sametová čelenka. A poslední dáreček je peeling ze saténových rtů, který my můžeme používat nejenom na abrazy rtů, ale v listopadu jsme s ním si ukazovali i lifting očí. Je vlastně jedním z produktů, který se používá právě při tom liftingu očí. Takže pojďme na to. Vylosuje 5 z vás, které jste podali svou objednávku v rozmezí 3 až 4,99. Možná si říkáte, co ty ostatní, kteří měli vyšší objednávky. No, to máte samozřejmě každý měsíc v našem zpravodaji, že tyto dámy od 5 basiců získávají krásné dárky už rovnou v hodnotě 500 korun. A výše já dávám, i když tam je napsáno 490, ale já holky rozmazluji a dostávají ty dárky bohatší. A potom jsou tam dámy, které mají od 10 basiců, ty mají už přes 1100.
dárečky v hodnotě a zboží v hodnotě přes 1100 korun. A dámy od 15 basiců a výš, ty už mají 2490, takže za 2500 dostanou ještě dárky přímo ode mě. A to jsou dárky, které já právě dávám všem na tom dámském klubu. Tak, stejně tak i tyto úžasné drobnostky, které vylosujeme nyní. Tak pojďme na to. Je vás tam dneska hodně, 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 hodně. Tak, první losujeme ubrousky, dárek číslo 1. Tak a je to Wendy Milotová. Wendy, já vám moc gratuluju, protože vy jste, patříte mezi nové dámy, takže mám velikou radost, že se na vás usmálo štěstí. Tak, pojďme dál. Losujeme tu tekutou linku ve fixce. A je to Péťa Válková. A Péťa Válková je taky nová dáma od Klárky Ševčákové. A uvidíme se zítra na gala večeru. Takže Péti, moc vám gratuluji a těším se, že vás poznám. Tak, další dárek je tuška na oči, hnědá, Deep Brown. Jani Appletowerová. Nebudete mi to věřit, ale Janě je taky nováček od Simči Hanušové. Takže Jani, moc ti gratuluju. Usmálo se na tebe štěstí. Čtvrtý dáreček, čelenka. Tak, a je to Pepi Bílek. Pepi, gratuluju, mám radost, že jsi udělal objednávečku. Já vím, že to budou dárečky. Tak, a i muži nakupují u nás. A poslední peeling narty ze Satin Lips získává Stáni Jungová. Stáni, já vám taky gratuluji, vy také patříte mezi novější dámy, novější, neříkám nové. A jste od Toničky, takže ještě jednou moc blahopřeji všem dámám. Doufám, že vám dárečky udělají radost a že si je přijdete vyzvednout a podívat se na náš dámský klub 9.12. na Vánoční dámský klub. Tak se mějte moc krásně, přeju vám přenádherný první prosinec. Těch informací do skupinky půjde ještě hodně, takže vydržte, posledujte toho, ať vám nic neuteče. Mějte se krásně, krásné odpoledne.